Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Pojďte se dneska podívat na to, jak se dá za zhruba 250 korun upravit stolní kotoučová pila v případě, že vám vyhazuje jističe, případně má vysoké rozběhové rázy a vlastně chcete prodloužit tu její životnost. Občas mě stávalo, že mě to vyhodilo tady ta pila jističe, tak se to dá obejít samozřejmě rozmotaným prodlužovákem, ale není to úplně ideální řešení a ten soft start by tam byl úplně vhodný. Samozřejmě tím ochráníte i tu mechaniku té pily, uhlíky, vynutí toho motoru a tak dál. Použil jsem tady ten soft start modul, je to XS16D3, je to nejběžnější čínský soft start modul, kde v podstatě máte akorát 3 vodiče, máte tam hliníkové šasí jako chladič a máte tam možnost vlastně 2 otvorů na přidělání, pokud je to potřeba. Tak tady jsem si demontoval ten bezpečnostní spínač. Ten bezpečnostní spínač je relátkový, to znamená při výpadku proudu znova nenaběhne, vlastně funguje jenom ve chvíli, kdy je pod napětím. Pod tím vypínačem je pojistka a za ní se skrývá vlastně box v motorovém prostoru, ve kterým je vlastně zbytek těch vodičů, je tam ještě samozřejmě nějaký kondenzátor, ferrity a tak dál. Co se týče toho umístění, v tomhle případě to šlo tam umístit ten soft start modul, v případě, že by to místo tam nebylo, tak je potřeba to vyvést přes nějakou průchodku ven a umístit to třeba zvenku toho boxu. Samozřejmě záleží na vás jenom a jak je to konstruovaný. Co se týče konstrukce, tak tady to bylo celkem jednoduchý, bylo to krásně popsaný, takže tady to byly akorát 2 protichůdný kontakty, tak jsem si je demontoval, tím, že to bylo všechno nafástované, jak se dneska už to všechno montuje, tak to bylo celkem jednoduchý řešení, to znamená, na ten modul jsem si nakrimpoval fastony, to znamená na modrý vodič, který je vlastně nulák, ten je společný i pro motor, tak jsem použil faston s odbočkou, teď ho tady vidíte, potom červený, ten je fáze a černý, ten je potom ven pro motor. Je to na něm nakreslený to schémátko, ale je to jednoduchý, v podstatě na první dobrou si myslím, že to každý zapojí, prostě akorát jde o to nakrimpovat správně ty fastony a máte hotovo. Jo, používal jsem tady samozřejmě zaizolovaný ty fastony, takže teďka připojuji ten modrý vodič, což je ten nulák, ten je společný i pro motor, proto je tam ta odbočka. Takže tak, ano, to přidělám vlastně zpátky ten nulák. Tak vývod z toho vypínače je to vlastně umístěný logicky za vypínačem, to znamená teďka na ten vypínač, na tu fázi připojím červený vodič. Tak, teďka vidíte. No a v podstatě to jako kdyby bylo bypassnutý a teďka na ten černý vodič z toho soft start modulu připojíte ten samotný motor, tu fázi z toho motoru. Tady ještě samozřejmě brždění, ale funguje to i tak. Teďka samozřejmě vyzkoušet, tady pozor, bylo to demontovaný, vlastně pracujete s nebezpečným napětím, takže pozor, pokud nevíte, co děláte, nedělejte. Tak, teďka už napřímo, normálně by to ty jističe vyhodilo. No a vidíte, funguje úplně bez problému. Jak jsem říkal, ten jistič by to normálně vyhodilo za normálních podmínek a myslím si, že tohle je určitě ke zlepšení nejenom toho komfortu toho používání, ale i ochránění vlastně další životnosti toho samotného zařízení. Nemusí se to montovat jenom na pily, ale i na další zařízení, potom samozřejmě to použití je jenom na vás. Tak ta kompletace ta byla asi nejhorší, prostě to umístit zpátky do toho boxu. No a poslední test jenom s řezem a to už v podstatě je hotovo. Zase jste viděli, že to nebylo nic složitýho, ani finančně nějak náročného. Je to opravdu levná úprava té stolní kotoučové pily. Samozřejmě podmínka je to, aby tam měla ten univerzální motor, ale veškerý snad, co si myslím, tady ty levnější pily, tohle to splňujou a můžete použít klidně i ten modul toho soft startu, který já jsem použil tady v tomhle videu. Ta montáž je jednoduchá, akorát samozřejmě to chce mít nějaké ty krimpovací kleště na ty fastny a jinak si myslím, že ten účel nebo to, k čemu je to udělaný, tak to plní perfektně.
No a pokud jste tu úpravu prováděli, tak mi klidně napište do komentářů, pokud jste použili ten stejný modul toho soft startu, tak s jakou pilou vám to fungovalo, jestli to bylo bez problému, nebo jestli tam byla potřeba nějaká special úprava. No pokud s nějakým jiným modulem, tak klidně mi to tam napište taky, ať je ta informace tady v komentářích pro ostatní, kdyby to někdo náhodou hledal, jestli to jde aplikovat na tu jeho pilu. No a to vlastně bude pro tohle video všechno, nezapomeňte odebírat můj kanál a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo u jakéhokoliv jiného. Mějte se hezky a zase někdy. Čau. Jo a hlavně, ať se daří.